Galileo Galilei, Isaac Newton, Johann Gregor Mendel. Tři špičkoví vědci, tři velké mozky a tři podvodníci. Čím, že se provinili? Porušili pravidla etiky vědecké práce. A co je to vědecká etika? Jaké jsou její pravidla? A je dneska ještě vůbec etika zapotřebí? Spoiler je. Yeah. Nesmíme si však plést etiku s etiketou. Slova stejného kořene, ale jiného významu. Etika je nauka o morálce, co je a není správné, ale hlavně proč. Etiketa je soubor pravidel vycházejících z etiky. Etiku formovali slavní myslitelé napříč časem i místem. Platon přemýšlel nad tím, jak by měl žít ideální člověk. Tomáš Akvinský, jak by měl žít křesťan. Immanuel Kant zase, jak by měl žít racionální člověk. Nás ale spíše zajímá, jak by měl k životu a práci přistupovat vědec. Malý tip od Ladislava Špačka. Nejde-li vám pečivo ukrojit, požádejte obsluhu o jeho rozemletí. Vědecká etika řeší problémy plagiátorství, odpovědnosti vědců za objevy i způsob dosažení výsledků. Morálních otázek je spousta. Stejně jako vědců, kteří byli nebo jsou občas nemorálními. A nezapomínejte, plagiátorství je forma krádeže. Galileo Galilei tvrdil, že středem naší galaxie není Země, ale Slunce. Když se snažil dokázat pravdivost zákona o zemské přitažlivosti, házel, jak říkal, železné koule v šikmé věže v Pise. Kecal, nic neházel. Pro svou pravdu se nebál dokonce lhát. Na začátku. Ale pak přišla církev a tě zabiju, kámo. A Galileo, ty vlastně se spletl, já se omlouvám, sorry, jako sorry, soráč. A církev pak říká, ok, cajk, a nemáš zara. A větu, a přece se točí, si vymyslel novinář Giuseppe Baretti až po jeho smrti. O novinářské etice to ale dnes nebude. Isaac Newton lhal. Na hlavu mu totiž nespadlo jablko, ale Galileo Galilei. Humor, ne? Samozřejmě, že to bylo jablko. Ale nespadlo na hlavu, ale do trávy. Ale své výpočty o gravitaci Isaac Newton záměrně upravoval tak, aby mu vycházely žádoucí výsledky. A to etické není. Zapoužil by Galileem do hlavy. Dalším slavným podpukářem byl zakladatel genetiky Johann Gregor Mendel. V roce 1900 přezkoumávali vědci jeho výpočty. Výsledky byly správné, postupy nikoliv. Johann Gregor Mendel možná věděl, jaký je cíl. A tak si cestičku k ním trošičku ušlapal. A pomáhal mu prý příčinlivý zahradník. Rostliny, které se mu nehodily, z výzkumu jednoduše vyškubal. Galileo, Newton i Mendel se pohybovali na hraně etického chování. Ale takový Louis Pasteur, ten se s morálkou vůbec netrápil. Ve sporu o vakcínu proti antraxu hranici morálky doslova přeskočil. No ale já skákat nebudu. Je to moc vysoko. Neskáču. Pasteur řešil, jestli má být bakterie v očkovací látce živá nebo mrtvá. On se přikláněl k živé. Jeho kolega k té mrtvé. A tak uspořádali veřejné očkování.
nenaočkovaná zvířata po podání antraxu zemřela. Živá očkovací látka se zdála být správná. Pastér se stal slavným a jeho kolega upadl v zapomnění. Vědci ale později zjistili, že Pastér očkoval látkou svého kolegy. Takže očkovací látka mrtvá, zvířata živá. Očkovací látka živá, zvířata mrtvá, sláva Pastéra živá, morálka vědy mrtvá. Co když se ale proti etice proviní instituce? Třeba Světová zdravotnická organizace? No, tak to už může být opravdu průser. WHO vydala na začátku epidemie COVID-19 prohlášení, že nošení roušek je nesmysl. Po mnoha měsících své tvrzení odvolala. Údajně se bála, že si lidé roušky budou muset šít sami a chtěli snížit paniku z jejich nedostatku. No, a tak byl roušek nedostatek. Nastala panika a lidi si stejně začali šít roušky sami. Nedostatek morálních zábran vede k porušování vědecké etiky. A tyto viníky bychom měli tvrdě trestat, protože porušování etiky může škodit i vám. Neetické chování může i zabíjet. Naopak to etické může životy zachraňovat. Nezískáte možná slávu, za to se stanete lepším vědcem, lepším člověkem. A lepším hercem ve videu. No, úplný Robin Ferro.